Když umělecký ředitel Milan Hein v roce 1995 otevíral divadlo Ungeld, hrál v jeho úplně prvním představení. Letos v roce 2015 Ungeld slaví 20 let své existence. A tak se Milan Hein rozhodl, že se k činoherní roli vrátí. A vy se na to můžete podívat. Tak pojďte dál. Když jsem si přečetl hru australské dramatičky Smithové mezi úterým a pátkem, bylo mi jasné, že ji v Ungeltu musíme uvést. Nejen proto, že to je světový divadelní hit, ale protože problém, který tato hra zpracovává, se týká všech. Že to bude bonbónek nejen pro publikum ungelťácké, tedy pro pražské diváky, ale pro naše diváky mimo pražské, protože ten problém má název manželský trojúhelník. No a manželský trojúhelník se odehrává. Je to věčný problém snad v každém koutu této planety. Přestože repertoár českých divadel je plný anglofonních her, na australské dramatiky člověk narazí jen zřídka. Z inscenování hry dnes už proslulé dramatičky Joanny Mary Smith je trefou hned do dvou terčů. Stělesňuje v sobě totiž jednak zástupkyni současné australské dramatiky a jednak to nejlepší, co nabízí současný střední proud na poli ženského psaní pro divadlo. Hlavní postavou je žena ve zralém věku. V publiku většinou sedí ženy ve zralém věku, většinově vůbec ženy, takže ta postava, jmenuje se Honor, má od začátku veškeré sympatie, převážně ženského publika. Pro mě nebylo hned jasné, komu tu roli Honor nabídnu. Kandidátek v mé hlavě bylo více, ale nakonec jsem se, a myslím, že šťastně, rozhodl pro Reginu Rázlovou. No a od toho se odvíjelo i další obsazení. Rozhodl jsem se pro Milenku Jitku Čvančarovou, protože jak si typologicky, myslím, odpovídá, pokud tenhle postarší pán, toho hraju já, má doma v pravém slova smyslu samici, tak jak si pořídil totéž v mladším vydání. No a pak máme báječnou dceru. To jsem se rozhodl a na tom jsem trval pro Petru Nesvačilovou, protože jsem usoudil, že ti dva, protože jsou to intelektuálové, by měli mít originální chytrou holku. Takže to přesně ta Petra Nesvačilová, tu originalitu i tu chytrost na jeviště přináší. Mezi úterým a pátkem autorku vyneslo do výšin a ona o něm dodnes mluví jako o svém dítěti, hrdě a nadšeně. Úspěch přičítá několika faktorům, zejména příběhu. Co se stane, když se muž zamiluje do mladší ženy? Tato otázka jde napříč všemi kulturami. Volba mezi známým a neznámým, hlubokým a povrchním, mezi tím lepším ve mně a tím horším, je pro všechny univerzálně sdělná. Je to hra o čtyřech lidech. Dá se to hrát jako takový i milostný trojúhelník. Je tam starší pár, spisovatelský, jedna mladá novinářka a dcera toho staršího spisovatelského páru. Je to vlastně na jednu stranu takový trojúhelník, co v tom životě bývá, milostného, nemilostného, kariérního, profesního, ale podle mě je to hlavně, a v tom je ten další rozměr, hlavně o hledání pravdy a o tom, jestli se ta pravda dá říkat naprosto na rovinu, ta naprostá pravda. A teď, kde ta pravda je, protože každý má svou pravdu. Takže pro mě je to o hledání pravdy a o tom naučit se mít odvahu říkat tu pravdu na rovinu a za každou cenu. Tak hrají roli Honor, což v překladu znamená čest, ale ta dáma ze začátku moc cti nemá, alespoň v tom životě, tak jak ho žije. Tak ne, že by byla bezectná ona, ale moc se jí cti nedostává. Ostatně jako mnoho ženám. A tak já i divačky jsme na tom byli a jsme i na začátku představení vždycky stejně. Čekáme, jaká pohroma se nám blíží životem a pokusíme se s tím poprat. Já hraji představení mezi úterým a pátkem roli Sofie, což je dcera dvou hlavních aktérů, kteří
Právě v této divadelní hře zažívají svůj prvotní rozchod manželství a já jsem v podstatě taková jejich oběť. To, jakým způsobem to může dopadat vlastně ty rozchody na tu dceru. No a jak bych se charakterizovala, tak asi... No, já se jako vnímám dost tak nekompromisně, tak jako dospělá puberta a v podstatě rebel bez příčiny, tak asi nejvíc bych se charakterizovala. No pokud šlo o mě, tak to byl v podstatě až poslední obsazovaný herec v té inscenaci. Také jsem měl ve hře více kandidátů, ale pak jsem si vzpomněl na svůj chlapecký sen. Když mi bylo 23 a začínal jsem v Těšinském divadle v Českém Těšině, tak jsem měl dva sny. Jeden byl soukromý, toužil jsem se seznámit s krásnou zpěvačkou Martou Kubišovou. To je dnes má nejbližší přítelkyně a zahrát si s originální herečkou slečnou Reginou Rázlovou. No tak i tenhle sen si v 68 plním, dokonce hraje můj manželku. Joanna Marie Smith se nikdy nesnažila přesáhnout samu sebe, ale naopak se víc a víc zaměřovala jen do svého vlastního světa. S nadsázkou říká, někteří lidé mají psychiatry a někteří jsou spisovatelé. Někteří máme obojí. Nám se chce říci, že někteří mají divadlo, alespoň mezi úterým a pátkem. Myslím, že ta postava je napsaná tak pěkně, že bychom se jí každá chtěla podobat. Ale podobat se tak dobré bytosti, to dá dost práce. Ale proto máme divadlo. A divadlo je magie. A ta magie se odehrává proto, že jediní v přírodě máme i schopnost soucitu a nejen soucitu, máme schopnost humoru a sebeironie. A tak na sebe dovedeme se podívat i s tou sebeironií a hlavně s tím humorem, i když se nám nedaří. No tak rozhodně by si tohle představení diváci neměli ujít díky tomu, že to je dobrá hra, je aktuální, myslím si, že vztahy řeší mnoho lidí. Za třetí si myslím, že to je představení, které je dobře obsazené paní Reginou Rázlovou, Jitkou Čvančerovou, Milanem Hajnem a mnou. A myslím si, že si to užíváme a těšíme se na sebe a doufám, že to jde i vidět ven, tak proto asi. A protože je dobrý chodit do divadla. Když přijdete na představení mezi úterým a pátkem, tak myslím, že se zasmějete. Určitě se zasmějete, určitě se i zamyslíte a možná si odnesete i něco, nad čím se dá přemýšlet domů, což je moc fajn, takže to má několik rozměrů a přijďte, my budeme rádi, těšíme se na vás. Zrodil-li se ungelťácký nový divácký hit a tím se skutečně představení mezi úterým a pátkem stalo, je beznadějně vyprodáno na několik měsíců dopředu, tak to je určitě v nemalé míře zásluha také vynikajícího režiséra Janoše Klimši. Janoš Klimša je podepsán pod několika inscenacemi v tomto divadle. Kultovní představení Deštivé dny s Krajčem a Švehlíkem režíroval taktéž Janoš. Dal si s námi opravdu hodně práce a myslím, že bychom mu, pokud to takhle akceptuje i divák, tu výslednou podobu představení, měli být hodně vděční.